Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 9, plný čtverec, pokračujeme třetím cvičením a vy víte, co máme udělat nejdříve? Ano, samozřejmě, přečíst si zadání, tak prosím. Počítej a napiš. Budeme počítat delší příklady na odčítání, tak se podíváme tady na to interaktivní cvičení a připomeneme si, jak se jak si můžeme pomoci číselnou osou? Takže 9, minus 2. Budu se pohybovat na číselné ose doprava nebo doleva? Doleva. Minus 1, minus 2. Rovná se 7. Minus 1, rovná se 6. Tak, jdeme na další příklad. 8, minus 3, ukažte, kam doskáčeme. Rovná se 5. Minus 4 rovná se 1. Tak, děkuji za pomoc. Ještě další příklady. 9 minus 6, to bude. Někdo to ví z hlavy, někdo si to musí odskákat až sem. Rovná se 3. Minus 2, tak to bude rychle. Nás se 1. Tak a ještě jeden příklad, je, je, to je jednoduchý, 9 minus 2 rovná se 1, minus 1 rovná se 0. Tak, to jsme si připomněli, jak nám může pomoci číselná osa a jdeme tady na příklady. 7 minus 2 rovná se, to je jako v autobuse, nebo si pomocte číselnou osou, čili jako v autobuse na první zastávce, Dva cestující vystoupili, rovná se 5, minus 3 rovná se 2. A ještě si to můžeme zkontrolovat na dopočítadle. 7, minus 2, vidíme, že to je 5, a ještě minus 3, ještě ubereme. A co se nám sem vejde, jenom dvojka. Tak, jedeme dál. 9, minus 6, rovná se. 3 minus 2 rovná se 1. Kontrola na dopočítadle. 9 minus 6 rovná se 3 minus 2. Vidím, že už se mi se vejde jenom jednička. Tak, další příklad. 8 minus 3 rovná se 5. Mínus 4 rovná se 1. Tak ještě do počítadlem zkontrolujeme 8 minus 3, ubereme 3 a potom ještě ubereme 4 a vidíme, že nám tady ještě zbývá 1. No a poslední příklad, který si ukážeme, takže 5 minus 1 rovná se 4 minus 1 rovná se 3. Tak, a teďka už vy. Samostatně další dva sloupečky. Přerušte video a potom si to zkontrolujeme. Výborně, tak jdeme na kontrolu. Druhý sloupeček. 8 minus 2 rovná se. 6 minus 2 rovná se. Napovídejte mi. Děkuju 4. 9 minus 2 rovná se 7. Minus 1 rovná se 6. 9 minus 0 rovná se 9. Minus 6 rovná se 3. Takhle koukám, že jsem tu šestku teda odbil. Musím napsat lepší. Tak, 7 minus 3 rovná se 4, minus 3 rovná se 1. A teď už nebudu říkat ten mezivýsledek, jo, ten dílčí. 3 minus 2 rovná se minus 1 rovná se 0. 9 minus 1 rovná se minus 4 rovná se 4. 6 minus 5 rovná se minus 1. 0. 7 minus 3 rovná se minus 2. Tak a jdeme na kontrolu. Takže první sloupeček 2, 1, 1, 3. To jsou to, výborně. Ještě se podíváme. Druhý sloupeček 4, 6, 3, 1. 4, 6, 3, 1. A na ten třetí se můžeme podívat takhle. 0402. Výborně. Tak, jak jste na tom vy? Spočítali jste to sami z hlavy za pomocí něčeho, ale výsledky byly správně? Tak jestli byly výsledky správně, gratuluji a pokračujeme dál.